zaten ben ziyim. Musi'yi bir dırjet. Top. Musi'yi bir dırjet. Musi. Montez var. Dövüşte var yine bu koya. Tek tam bu ayetak şutları tıkamayayım. Yok. Önce bu ayet eset. Deset. Star 40, pravá 1. Start 40, pravá 1. 80, zleva do pravý 2. 40, probrzdím pravou 2 plus. 30, levá 1. 20, pravá 3 hned. Brzda, brzda, levá 4 krouží. Levá 4 krouží. 80, pravá 2 plus šoto. 120, pravá 3 plus kope do pozor levý 1. Pravá 3 plus kope, pozor do levý 1. 10, levá 2, 20, pravá 1, 30, horizont 7 a 80, brzda, brzda, levá 5, váže pravou 5, pozor písek. Levá 5, váže pravou 5, pozor písek. 40, levá 2 utáhne do 3, váže pravou 4, 5. 10, levá 1 skočí, levá 1 skočí. 80, brzda, brzda, levá 6, dopraví 9. Levá 6, dopraví 9. Rukáv. 80, drž, horizont 7, drž. 80, levá 2, 30, pravá 3, 4, 60, pravá 1. 80, dopraví 2, váže levou 1, pravá 2 váže levou 1 a 120, pravá 1 váže levou 1, 60, horizont 30, pravá 1, 50, levá 1 minus dlouhá, 70, brzda, brzda, pravá 9 minus, pravá 9 minus. Levá 2 rozbalí, 80, levá 23, 120, levá 1, 50, pravá 1 dlouhá, utáhne do pravý 3 plus kope, pravá 1 dlouhá, utáhne do pravý 3 plus kope, 60, levá 3 krouží, 70, pravá 2 šoto, brzda, brzda. Pravá 2 šoto, brzda, brzda, levá 5 dlouhá. Levá 5 dlouhá. 80, drž horizont středem. 50, levá 1 dolí. 80, pravá 2. 30, levá 1. 60, brzda, retardér zprava. Bude retardér zprava. Sedmdesát, zleva, dopraví 3 plus. 30, levá 1, váže pravou 1. 30, levá 2 delší. 80, horizont probrzdí. Dolevý 2, horizont probrzdí, dolevý 2. 30, pravá 2, 40, do levý 34, váže pravou 2, 10, levá 2, 30, levá 6, do pravý 9 minus ruční, pravá 9 minus ruční, 80, drž, do pravý 1, váže levou 2 delší, 30, levá 1, horizont, brzda,
brzda, brzda, pravá šest, pozor, odboč do úzka, pravá šest, pozor, odboč do úzka. 40, levá jedna na most, 20, levá jedna minus tyč, levá jedna minus tyč. 80, drž, pravá jedna na svou delší, 30, levá jedna, 20, pro brzdi, levou jedna, 10, pravá šest, váže levou 5 minus zadů. Levá 5 minus zadů, 40, levá 1, 30 pro brzdi, levá 3 pozor. 3 pozor, váže pravou 3 minus tyč, 40, horizont, pravá, teda 50, levá 1 drž, 80 vlátenkou, 100, do pravý 2, 30, levá 1, 50, brzda, brzda, pravá 4 minus tyč, pravá 4 minus tyč. Váže levou 3 zaplo, 80, levá 1, 40, pravá 1 a 50, levá 4 zabalí kšoto, levá 4 zabalí kšoto. 30, pravá 1 balík, 20, levá 1 balík, 60, drž, brzda, brzda, retardér zprava. 60, brzda, levá 5, minus tyč. Váže pravou 5, do levý 1, 50, najeď do levý 5, najeď do levý 5. A 20 po levu, do pravý 2 na barák. 30, najeď pravou 3, 70, levá 1 na barák, hned brzda, 10 brzda, pravá 5 nahoru. 80, horizont levá 1, 80, levá 1, drž, 70, 70, odboď na šoto, pravá 2 díra, pravá 2 je pozor díra. 60, brzda, levá 3 do pravý 2, levá 3 do pravý 2. 120, levá 1, 40, levá 1, 40, pravá 1, 80, levá 0, 80, drž, brzda, retardér zleva, bude retardér zleva. Retardér zleva. A máme 100, levá 1, 60, pravá 2, a hned za pravou 2, brzda, pozor, retardér, hned pozor, brzda, retardér zprava. A 120, levá 2, brzda, do pravý 3 delší, 30, brzda, levá 4 a 30, pravá 1 cíl, levá 4, 30, pravá 1 cíl. Jsme tu. Moc hezký moc, sport. To bořelo víc než dnešního gumy už jako. Viděl jsi, co tam bylo dole, vole, pod tím kravínem. Jsem vyjel až na ten barák, ty vole. Pozdě.